Takže dobrý den, já vás dneska zdravím u dalšího unboxingu. Dneska si rozbalíme nebo si ukážeme grafickou kartu Saphir 2 Pro X R9 270X. Je to přetaktovaná edice. Má 2 GB DDR5 paměti, chladič 2 Pro X, HDMI a UEFI Ready. To znamená, že podporuje vlastně kompatibilní s Windows 8 nebo s Windows 8.1. Tady máme různé specifikace grafické karty. Takže se páme dovnitř. Fajný měkký molitán. CD s ovladačemi a utility. Takový menší manuál. Tady je nějaké stručné informace. Tady už je grafika, což ukážeme později. Tady redukce z DVI na VGA. Můstek Crossfire pro zapojení dvou grafických karet. Napájení 6-pinové z Molexu. Toto máme balení dvakrát. Tady je to druhé. Takže samotná grafika. Saphir R9 270X. Tady je takové ještě plastový ochranný kryt. Dva ventilátory. PCI Express 3.0. DVI, HDMI, DisplayPort. Tady je zapojení Crossfire. Co bych ještě dále řekl, ano, tady je 6-pinové napájení a přepínač BIOSu. Grafika má teploty v normálním režimu, jako ve Windows, kolem 29 stupňů, ve hrách, jako je Battlefield 4, 60-62 stupňů, což je celkem slušné, si myslím. Grafika je celkem tichá i v zátěži. To je asi takhle všechno k dnešnímu unboxingu. Pokud se vám moje video líbilo, tak děkuji za like. Pokud se vám můj YouTube kanál líbil, tak děkuji za odběry a těším se u dalšího videa. Na viděnou.